Zpravodaj z Farmaparku Soběhrdy. Holky a kluci, ve Farmaparku člověku lehce vyhládne. Už jsme na pár místech ochutnali dobroty, ale dnes to nejdůležitější, jídelna. A společně, jak se říká, nakoukneme do kuchyně a také ochutnáme. Jak se jídlo připravuje, jsme viděli. Teď už jen ochutnat. No a na jídle si můžete pochutnat na naší nové terásce. Jako od maminky. A příště si budeme zablbnout vedle do herny. Dobrý.